Kubičku, ty jdeš do školy. A co chceš být, až budeš velký? Spider-Man. Já se zvážím. Jo. Borac, borac. Víš co? Ty budeš možná v Hollywoodu hrát Batmana, Spidermana, Supermana. Ty budeš totiž herec. Los Angeles. Tak běž, Spidermane. Dobrá práce, Spiderman. Ticho, ticho. Kristián Koutecký. On si neocí. Zatý, no tak. Kristiánku, co chceš být, no?